Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se tady zase společně v letošním kalendářním roce naposledy a tentokrát proto, abychom se společně podívali na to, co nám přináší období Kozoroha. Kozoroh je velmi silné zemské znamení. Z těch zemských znamení určitě k té hmotě lne nejvíce, někdy ne úplně zdravým způsobem. A zajímavé je tohle období i tím, že vlastně začíná obdobím zimního slunovratu. V tom samotném období slunovratu ještě většinou ale ta kozoroží energie není úplně přítomná. A tak jako i u ostatních období, když se lámou ty dvě periody, ty dva časové úseky, nám se tady láme Střelec a Kozoroh, bývá tam ještě období takové té energie promíchané. Je zajímavé, že to se letos moc neděje. Tak jako jsme velmi předčasně vnímali nástup štíří energie, tak s tím Kozorohem je to letos dost podobné. Není to o tom, že bychom už byli ponořeni do kozoroží energie, že by ten Kozoroh tady byl energeticky přítomen dřív, ale určitým způsobem se začínají dříve, než je obvyklé, objevovat kozoroží témata. Kozoroh je, jak už jsem říkala, zemské znamení. Těch ostatních živlů má v sobě velmi málo. Ta země je tam velmi silná a velmi tak akcentuje potřebu hmoty, hmotného zabezpečení a jistot v nás a v našich životech. Během období Kozoroha je několik takových úskalí. Můžou se nám tam objevovat slova, která jsou pro nás, dalo by se říct, až určitým způsobem nebezpečná. Takže na to se dneska společně podíváme. Já se ještě ale maličko budu věnovat na začátku tomu zimnímu slunovratu. Já jsem k němu točila svoje video, mluvila jsem o něm několikrát už během podzimu a právě moje poslední video na mém kanále krásně ukázalo opět to, co říkám často, jak jsou slova placatá. Protože vnímat vesmír v jeho multidimenzionalitě je pro nás opravdu velmi náročné. Já jsem se tam snažila popsat, k čemu dochází, k jakému jevu během toho zimního slunovratu, vlastně v té souvislosti vzájemného vztahu mezi zemí a sluncem. A strašně moc mě potěšila velká spousta nesouhlasných komentářů, protože právě na těchto komentářích je vidět, jak je velmi důležité ty věci vnímat nebo o nich hovořit právě třeba osobně, třeba v malých skupinách, na seminářích, kde je možné vést k tomu diskuzi. Protože slova, ta jejich placatost je v tom, že jsou víceméně v naší mysli dvourozměrná. Každé slovo má nějaký daný význam, ale ve skutečnosti my, každý z nás, k tomu slovu ještě máme nějaký vlastní vztah. Něco v nás, něco nám připomíná, něco evokuje, máme k němu nějaké emoce, nějaké pocity a také některé, řekněme, odborné výrazy nějak máme spojené se svojí kognicí, s rozumem, s tím, co jsme se naučili. Takže tam bylo vidět, jak spousta z vás si přeskládala své informace, třeba o oběhu země kolem slunce, protože opravdu země je v zimě k slunci nejblíž, nikoliv nejdál, je skutečně nejblíž, ale je odkloněná. Já se tady k tomu na chviličku vrátím, protože mám tu potřebu. Jak obvykle nemývám tu potřebu ještě věci dovysvětlovat, ale ono to není dovysvětlení. Spíš tam chci, protože na to budeme navazovat v tom Kozorohu, jako velmi silně, znovu se vrátit k několika těm aspektům. A to je, jeden z nich je osa planety. Osa planety není pomyslná. Ona sice není hmotná, tak jako že by opravdu od pólu k pólu vedla nějaká tyč skrze naší zemi. Ale je velmi jako reálná. Naše země se otáčí kolem své osy. A ta rotace země vytváří vlastně, řeknu velmi nepřesně a velmi zjednodušeně, vír. Jo, ta země, jak se otáčí, tak se kolem ní točí energie. Jakoby země byla ve válci energií, které se hýbou. A když se ta osa naklání, tak se naklání celý ten vír. Vztah mezi zemí a sluncem není o světle. Samozřejmě my vnímáme především tu energii, která sem ze slunce proudí v podobě světla. Prostě je světlo nebo tma. To vidíme na první pohled. A taky cítíme teplo, které sem dopadá.
Ale to není jediná energie. Slunce vysílá kolem sebe do vesmíru spoustu energií. Některé z nich umíme popsat, umíme je změřit, některé ne. Navíc to slunce samo o sobě má různé pohyby, vlastně pulzuje a ty energie, které vysílá kolem sebe v tom úhlu 360 stupňů, kdybychom to stáhli na ty tři rozměry, jakože to tam není, tam víc, tak ty energie nejsou ještě stejné všemi směry. To znamená, slunce nevyzařuje všemi směry stejně. Zase je to hodně nepřesně řečeno, ale nám to takhle zjednodušeně bude stačit. A když si představíte, že by slunce mělo osu, jakože tam teda není, která by byla opravdu vertikální a osa Země je nakloněná, tak v době zimního slunovratu osa Země a slunce svírají největší možný úhel. Ten úhel je velmi otevřený. A právě to otevření toho úhlu způsobuje, že mnoho energie, kterou vysílá slunce, nedopadne na Zemi. Prostě Země jí tím vírem té energie nenasaje. No. Je to, představte si, že stojíte v místnosti, kde jsou kamna a vy, ta kamna jsou slunce a vy jste Země. A nad vámi je střešní okno. A během roku se to střešní okno průběžně otevírá a zavírá. A v době zimního slunovratu je to okno otevřené do kořán. To znamená, že velká část toho tepla, které jde z těch kamen v té místnosti, uniká tím střešním oknem nahoru a nedopadne na vás. Takže je vám stejně zima, přestože stojíte kousek od kamen. Je to hodně zjednodušený, ale takhle mi to tam přišlo. Já jsem si tam požádala nahoru své průvodce, aby mi to poslali způsobem jakoby ve vizuálu, který bude srozumitelný. A tohle se mi tam teda objevilo někdy předevčírem, kam na člověk střešní okno a tam přišlo, jo, to je ono. Tam vlastně vzniká jakýsi trojúhelník, což odpovídá tomu stavu, tomu vztahu a stavu mezi sluncem a zemí. A tohle to se totiž během celého roku různě mění. My bychom tam mohli to spočítat, napsat to přesně, kolik stupňů je ten odklon, příklon, to není důležité. Můžeme, to jsou snadno dohledatelné informace dneska, to není takový problém, ale to, co je pro nás důležité, abychom pochopili, proč ta Země nemá energii, je opravdu to, co si dokážeme představit, že tím, jak je Země odkloněná od slunce, skutečně i když je koule, je odkloněná, protože odkloněná je ta osa. No, a tím pádem ta rotace Země je odkloněná a ta rotace vytváří energii, která vtahuje energii slunce. Sytí tu Zemi, ten motor té Země. No a právě ten odklon způsobuje, že té energie je Země schopná čerpat mnohem méně a ten otevřený úhel umožňuje velké části sluneční energie unikat mimo tím otevřeným oknem střešní. Je to jako, já se směju, protože to je legrační, protože když si to takhle představujeme, je to jako kdyby ve vesmíru existovalo nahoře, dole a vpravo a vlevo, což neexistuje. Jenomže dokud my budeme vnímat vesmír jako trojrozměrný prostor, tak se v podstatě nevyhneme tomu, že budeme zároveň vnímat ve vesmíru nahoře, dole, vpravo a vlevo. My sice jako víme, že to tak není, ale nevadí, když si to tak představujeme, protože nám to pomáhá pochopit ty procesy. Takže i to, jak jsem to takhle řekla, jo, proto se k tomu směju, protože vidím, jak je to velmi nedostatečné. Je to jenom malá část procenta toho, co se tam skutečně odehrává. Ale prostě myslím, že nám to může stačit. No totiž je dobré, když si pořád připomínáme a můžeme si to připomínat i proto, že to už lépe chápeme, že opravdu vesmír není trojrozměrný. My žijeme ve 12-dimenzionálním prostoru a naše Země je 12-dimenzionální bytost. My vnímáme pouze tu hrubě hmotnou část v té podobě koule, která ještě navíc není úplně koule, jak víme, která se vyskytuje v těch třech středních dimenzích, v kterých se vyskytuje i naše hmota, to znamená naše fyzické tělo a hmota, která nás obklopuje, tu, kterou vidíme, na kterou si můžeme sáhnout. Ale dobře víte, že když se přestanete dívat očima a díváte se srdcem a skrze svého ducha vnímáte prostor kolem sebe, že vnitřně jasně víte a vnímáte, že to je jinak. Právě náš duch nám umožňuje vstupovat do dalších a dalších dimenzí a růst multidimenzionálně. My jsme multidimenzionální bytosti v různých úrovních. Naše fyzické tělo je trojdimenzionální. Je zajímavé, že lidé narození po roce 2000, a to jsou velmi nové informace, které nám chodí,
A je celkem logické, proč. Protože nám dospěla první generace lidí narozených po roce 2000. A tak, jak mám možnost v posledních měsících s nimi více a více pracovat, za což jsem nesmírně vděčná, a vám, kteří mě sledujete a jste ročníky 2000 a více, moc děkuju, protože tím, že se na mě obracíte a dáváte mi možnost pracovat s vaší energií, se strašně moc učím. Jo, opravdu je to úžasný, jaký informace přicházejí a ukazuje se, proč nám, lidem 20. století, připadáte tak odlišní. Mě tam od začátku, kdy pracuju s lidmi těchto ročníků, chodily informace, že jsou více vrstevní. To byla první jakoby forma, nějaká verbální, která tam přicházela, že jsou více vrstevní. Ono to je vidět právě i v životním čísle, že ono se vlastně skládá ze tří čísel, která se skládají do trojúhelníku. Vytváří takovou specifickou trojvibraci, z které vlastně jedno to číslo je výraznější než ty další dvě, ale nejde ta další dvě jako tam nemít. A proto tam je potřeba pracovat přímo s tou energií toho člověka, protože to má každý trošku jinak. Takže ta vícevrstevnost je právě vytvářena mimo jiné tím, já si myslím, že toho pořád ještě víme málo, že to bude přicházet, ale v posledních dnech, jak se otvírá hodně už k slunovratu i jak se zpomalují toky energií, tak se zpomalují i určité, řekněme, zábrany. A i když jsem nedávno říkala, že bychom od toho 19. prosince, pokud to jde, to čenilování měli dost omezovat, protože je to hodně vyčerpávající i pro nás na úrovni toho fyzického mentálního těla. A zatím to ještě jde. Tak je tam možné vnímat, že v podstatě ti lidé narození od roku 2000, ta jejich vícevrstevnost spočívá v tom, že mají multidimenzionální přesah i v úrovni svého fyzického těla. A teď zase přesně náš rozum řekne, no to není možné, nic takového nevidíme, vždyť vypadají stejně jako my. No, vypadají. Dokonce i pod mikroskopem, kdybychom se podívali na jejich DNA, bude vypadat stejně, protože ta část trojrozměrná, ta část toho fyzického těla, která se nachází v těch třech středních dimenzích, v těch třech středních vibracích, je viditelná naším prostým okem a přístroji, které jsou dělané pro naše oko. Ale já se to skoro jako až bojím říct, jo. Ale vnímám tam velmi jasně a navíc, když mi to sem teď jde, tak je tam souhlas to říct. Lidé narození od roku 2000, víš, nemají dvě vlákna DNA, ale šest. V rámci vývoje lidstva dochází k proměnám. Naše fyzické tělo se vyvíjí i po té biologické, biochemické a fyziologické stránce. To je nepopiratelné, to i vidíme, můžeme to nějak pozorovat nějakými výzkumy, ale my jasně vnímáme na sobě, že se měníme i v úrovních, které nejsou úplně hmatatelné. I my lidé 20. století se proměňujeme v různých souvislostech, nejenom duchovně. My se měníme i fyzicky a vnímáme to na sobě, že jsme křehčí, citlivější k celé řadě vlivů, více vnímáme určité energetické procesy kolem nás, což má fyziologické souvislosti třeba s vibrací křemíku v našich tělech. Tedy všechno vibruje rychleji. I náš křemík máme v tělech, vibruje rychleji a křemík je nositelem světla. Když vám rychleji vibruje křemík, jste svítivější, čili víc svítíte, ale taky křehčí, protože křemík je vlastně sklo, když to se zjednoduším. Takže jsme trošku skleněný, trošku prostě křehčí. A máme dvě vlákna DNA, což je málo. Protože bychom měli mít jako lidé 12 vláken DNA. Naše DNA a bývala, kdy si lidstvo mělo 12 vláken DNA. A pokud bychom měli 12 vláken DNA, mohli bychom používat náš mozek na 100%. My máme v současné době tu mozkovou kapacitu využitou na 8, maximálně 16%, co když si přepočítáme, zhruba odpovídá těm dvou vláknům z 12. Tam je přímá souvislost. Takže teď, když si řekneme, že lidé narození od roku 2000 mají šestivláknitou DNA, či tam nastal obrovský skok a to je fakt, že změny, transformační změny se dějí ve skocích, nedějí se plynule. To vnímáme jasně i na vývoji duchovního těla, ke kterému došlo obrovským skokem v posledních několika letech období ryb. A stále se to děje, ale ve skocích. Skokovým způsobem narostla Schumannova rezonance za posledního roku na dvojnásobek. Skokovým způsobem narostly vibrace celého 12-dimenzionálního prostoru. Jo, prostě roste to ve skocích. A i vývoj lidstva probíhá v takových skocích. Není plynulý.
My víme, že od začátku věku vodnáře jsme v období transformace mentálního těla. A vlastně teď se nám pomaličku ukazuje, jak to bude probíhat. Ta transformace mentálního těla vlastně od nás vyžaduje, abychom mysleli jinak. Od nás vyžaduje. To my sami od sebe vyžadujeme. Je možné. Ona to období nám umožňuje. Ne, že to po nás vyžaduje. Někdy ta slova jsou fakt důležitá. Ale umožňuje nám změnit způsob myšlení. Generaci po generaci růst v úrovni mentálního těla a postupně dospět k tomu, aby náš mozek fungoval do 100%. On tam úplných 100 být nemusí nikdy. Jo, to má různé důvody. Já tam vidím 96, jako, no to asi bude proto, že všechno musí být dělitelné třemi ve smíru. Jo, a z to by nebylo dělitelné třemi 96. To je úplně nová informace, která mi se bude. A dává to docela smysl. Čili zpátky k té informaci o naší DNA. Vůbec jsem netušila, že dneska budu mít tady svolení to předávat. To mě samotnou překvapuje, ale je to tady, takže to evidentně budeme potřebovat s tím pracovat. I v příštích letech. Ono nám to pomáhá také pochopit tu odlišnost nás a lidí narozených po roce 2000. To znamená, když jsem řekla, že dvě vlákna DNA odpovídají těch 8 až 6, 16 maximálně procentům využití kapacity mozku, tak bychom řekli, výborně, takže lidi narození od roku 2000 mají 6 vláken DNA, to znamená, využívají mozek na 48%. No ale tak tomu není. Protože ten vývoj probíhá v několika v různých vlnách. My to budeme pozorovat. Mnoho generací to budeme pozorovat od někud. Takže ten skok nastal v té změně DNA. Teď si můžeme si to představit tak, že dvě vlákna DNA jsou stejná, jako máme my. Lidé 20. století, to jsou ta hmotná vlákna, na která se můžeme podívat pod mikroskopem. A ta další vlákna, ta čtyři vlákna, ty další dvě šroubovice, to už šroubovice, jsou v jiných dimenzích. Jsou v úrovni jiné dimenze, to znamená, že my je v této dimenzi, v tomto trojrozměrném prostředí nemůžeme vidět, ale jsou tam. To znamená, že ti lidé mají multidimenzionální přesah skrze svoje fyzické tělo. Jsou prostě rozměrnější. A dává to jasné vysvětlení, proč jinak jí, jinak spí, jinak se regenerují, proč se nám zdá nemožné, že puberťáci této generace spí 6 hodin denně a stačí jim to. Když si vzpomeneme na sebe v tom věku, tak nám 16 hodin nestačilo. Oni vlastně tím, že mají ta vlákna DNA, kterými si sahají, mají přesah do těch jiných dimenzí, tak také dokáží z těchto dimenzí čerpat energii. Energii, kterou si nemůžeme rozumově představit. Vlastně určitou formu jemně hmotné vesmírné energie, která je přítomna ve všech dimenzích. I v našich třech středních dimenzích je. My to víme. A to není žádné tajemství, ale neumíme ji využít. Neumíme ji úplně využít. Neumíme s ní pracovat. Víme, že lidstvo kdysi dávno to umělo, ale bylo nám jasné jak, ale začíná nám vlastně i právě skrze lidi narozené po roce 2000, nebo od roku 2000, být jasné, jak to asi bylo možné. Jestliže lidstvo mělo více vláknitou DNA, tím pádem i daleko větší kapacitu mozku, pak lidé byli schopni využívat ta centra v mozku k takovým činnostem, které my víme, že tam jsou, ale neumíme je použít, jako je třeba telekineze, vymístěvání nebo uvolňování hmotných objektů z gravitačního pole Země, aby bylo možné jimi posouvat. Ale to umožňuje právě ten multidimenzionální přesah i na úrovni toho fyzického těla a mysli. Jakmile se začíná rozrůstat to tělo, začíná jí se rozrůstat všechna těla. To znamená, myslím si, že u téhle generace to tam ještě není, že to bude pokračovat ten vývoj. No myslím si, vnímám to tak, jo. To není úplně jako můj názor, jako můj, jako Sylvie. Ale vnímám tam s tím hluboký soulad, že každá další generace může mít maličko větší ten přesah i v úrovni ostatních těl. To znamená další generace, třeba dětí, které se rodí už od roku 21, tam může mít přesah i v úrovni mentální. Takže mohou mít i tu mysl rozprostřenější. Mozek ale pořád i těmto osobám jede na těch 8 maximálně 16%, ale změna tam přesto je, protože mnohem větší procento té populace narozené od roku 2000 patří mezi lidi, kterým se říká bilaterální. To znamená, že jim funguje mozek tak, že svítí mozková centra v obou hemisférách najednou.
I v našich generacích se vyskytují lidé, kteří byli od narození bilaterální, to znamená, že ten mozek funguje současně, ne tedy na 100%, pořád je tam 8 až 16%, ale nesvítí centrum vpravo nebo vlevo, ale občas se zapnou centra na obou stranách mozku zároveň, což je v našich generacích vzácnost. U lidí narozených od roku 2000 je to poměrně běžné a děje se to velkému procentu těchto lidí a u některých to tak funguje jakoby pořád. To znamená, že vlastně ten mozek mají bilaterální permanentně. Určitě by se to dalo vyzkoumat, protože to se dá zjistit třeba i skenem mozku a podobně, ale myslím, že to není nutné. Myslím, že my jasně ty důsledky té bilaterality vidíme. Totiž, když vnímáte sami sebe celý život, což většina z nás tak měla, buď zleva nebo zprava, to znamená, že vám nějaké centrum v mozku svítí buď vlevo nebo vpravo, vnímáte sami sebe i svět buď zleva nebo zprava. A když se vám to najednou, což se nám děje od 4. ledna 21, došlo k zážehu, transformace mentálního těla, když se vám stane, že se vám zažehnou obě ty půlky najednou, tak najednou vnímáte sami sebe i svět ze dvou stran zároveň. To je velmi překvapující. Má to celou řadu důsledků pro vnímání sebe i okolního světa. Proměňuje se také potřeba spánku, kvalita spánku, délka spánku. Tohleto všechno jsou témata, o kterých si společně povídáme docela často, jak tady, tak i třeba v mých videích. Tohle víme, že už se děje. A právě lidé narození od roku 2000, jim se to děje prostě furt. Proto se nám zdají tak jiní, protože oni úplně jinak vnímají sebe, okolní svět. Mají tím pádem, já jsem si říkala, jak je možný, že mají jinak naskládanou genetickou paměť. Což evidentně mají, protože určité vzorce a programy, které my, lidé 20. století, máme navrch a žijeme je nejčastěji, to je syndrom oběti nebo syndrom služky. U mužů je to strach, ztráty síly při použití ženské energie a tak dále. Oni to nemají. Oni to mají, ono není možné to z té genetické paměti vyjmout, ale mají to prostě někde ve spod, když to my to máme navrch. Na genetická paměť se naskládává do určitého pořadí v okamžiku narození. A to je přesně ten důvod, jestliže mají 6 vláken DNA, tak mají vlastně i tu genetickou paměť rozptýlenou do daleko většího, do daleko větší plochy. Vzala hmotně. A některé z těchto programů budou prostě sahat velmi hluboko. Možná mohou být uloženy v těch vláknech, která jsou pro nás neviditelná, nehmotná, protože jsou v těch jiných dimenzích a tím pádem se v tomhle žití v těch třech středních dimenzích neprojeví. A zase tohleto channeluju teď, v tuhle chvíli, jako velmi aktuálně. Já to mám možnost vidět, ale jakmile se to snažím uchopit rozumem, tak mi to zmizí. Já mám to vnímání v podstatě multidimenzionální. Ve chvíli, kdy se tomu snažím rozumět, se to sploští na tři rozměry. A když to snažím verbalizovat, tak se to ještě sploštuje. Jo. Takže proto je někdy tak složitý tohle to vnímat. Tak já doufám, že jsem vás úplně teď nezahltila informacemi, které by byly nesrozumitelné, ale myslím si, že to se pochopit dá. To, co jsem teď řekla, může tam být celá řada nepřesností a je dost možné, že některé z těch informací, které jsem jakoby stáhla a které předávám, budou upravovány. Protože tohle jsou pro nás, jako pro lidi, pro lidstvo, pro dnešní lidstvo, velmi nové informace. Ale když to sem teď jde, a jelikož tohle pro mě samotnou je informace, kterou mám 10 dní zhruba, s kterou pracuji nějakých 10 dní, a přesto už je tam jako velký tlak to dát ven tímhle způsobem, je evidentní, že to budeme potřebovat. Mně napadá i proč. Protože zpátky ke Kozorohovi. Kozoroh začíná v tom období zimního slunovratu, k tomu jsem něco řekla, ale plně se rozbíhá většinou až kolem 27., kdy vlastně odezní ten nedostatek té energie. Slunovrat je 21. prosince a hned dva dny na to, 23. prosince, v 11 hodin a 16 minut, bude novoluní v Kozorohu. A já si myslím, že právě to, že se nám to novoluní, to kozoroží novoluní, letos nasunulo takhle blízko za ten slunovrat, zesiluje ty kozoroží energie takovým způsobem, že budou opravdu vnímatelné s poměrně velkým přesahem před to, než to bývá obvyklé. Jenom teď tak jako mi tam bliklo, že v roce 2019 opravdu se kozoroh rozjel až 29. 30.
Jo, prostě to velmi dlouho. Takže letos tady máme kozoroha, nebo budeme mít kozoroha poměrně brzo. To novoluní samotné může vytvářet určité tlaky na ukončování restů, což my víme, že se děje koncem kalendářního roku. Míváme tu potřebu toho přehodnocování, bilancování a někdy dost nesmyslného uzavírání různých závazků vůči sobě samým, říkáme tomu předsevzetí. Ten kozoroh, jelikož je zemským znamením, bude zviditelňovat především témata financí, kariéry, nějakých úspor případně a úspor nejenom finančních, ale obecně energetických v tom životě. Ale zároveň ten kozoroh má jednu takovou zajímavou vlastnost a to je rozvážnost. On není nijak zvlášť rychlou energií. Zvlášť v období toho slunovratu, kdy té energie je málo, opravdu ta země se převaluje vlastní energií velmi pomaličku, nebo velmi těžce řekněme, tak ta rozvážnost toho kozoroha, to může být velmi nápomocná. Ten tlak, který tam můžeme vnímat právě na to, abychom něco ukončili, přehodnotili, zhodnotili, vyhodnotili, a nejlépe ještě nějak odsoudili, ten nám nevytváří ta kozoroží energie, to si vytváříme my. Máme tam ten úzus, ten zvyk, ten kalendářní rok vnímat jako určitý předěl. Zase je tam takové překvapení, ale opravdu v období kozoroha z úrovně svého vlastního mentálního rozumového vnímání můžeme chápat jako přelomové období, protože končí jeden kalendářní rok a začíná druhý. No skutečně ano, samozřejmě. My přestaneme psát rukou tu dvojku na konci, začneme tam psát trojku a začneme na to myslet. Takže ten umělý předěl, který vytváří naše mysl, protože kalendářní rok je samozřejmě lidský výmysl, stejně tak jako kalendářní měsíce jsou lidský výmysl, nic takového ve smíru neexistuje. Ale my to velmi potřebujeme. Říkám často i na seminářích, že je důležité ty kalendářní měsíce pořád mít, protože kdybychom jeli podle třeba lunárních cyklů nebo podle cyklů slunečních, podle těch jednotlivých období, bylo by to velmi nepravidelné. A v naší úrovni vývoje jako lidstva by to v nás vlastně vzbuzovalo chaos. A to my vůbec nemůžeme potřebovat. Takže dokud se pohybujeme pouze v těch třech středních dimenzích, ve kterých potřebujeme se pohybovat po časové ose, minulost, přítomnost, budoucnost, potřebujeme kalendář měsíce, potřebujeme ten řád. A další témata kozoroha jsou disciplína, řád, taková určitá ucelenost. A tohle už je opravdu to, co ta kozoroží energie přináší. Takže ona tam přináší určitý tlak na to vnímat hmotu i svoje fyzické tělo, hmotu v našem životě. Přináší tam určitou energii potřeby řádu, organizovanosti, takového zodpovědnosti. Zodpovědnost, disciplína, řád. To jsou jakoby slova, která k tomu kozorohovi patří. A ty tam opravdu teda začnou fičet. Jo. A teď se k tomu přidá náš program. Naše vnitřní potřeby, no. Kdyby to byly potřeby z pozice srdce, bylo by to fajn. Ale oni tam nastoupí ty potřeby, které jsou tam vytvářené těmi prastarými vzorci. Totiž tyhle vzorce, to vzorcové programové myšlení, tam není vytvářeno jenom tím současným životem, ale životem mých mnoha, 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 mnoha předků. Takže já na něco navazuji. A to se občas projeví více než kdy jindy. A tady v tom období kozoroha, si musíme dát pozor na dvě slova, a to je cíl a poslání. Já jsem říkala na začátku, že nám ten kozoroh bude přinášet slova, která můžeme vnímat až jako nebezpečná pro náš osobní růst a rozvoj, a to je cíl a poslání. Protože přesně ten koktejl energií, který tam vzniká, taková ta ambice, ten aspekt té kariéry, cílevědomost, to všechno v nás může vytlačovat ty programy na to, zaměřovat se na své cíle. A zaměřovat se na své poslání. A tohle je velmi nebezpečné slovo. Já s tím pracuju velmi často při osobních konzultacích. Při osobní terapii i při skupinové terapii. A pořád říkám dokola, opravdu, když to řeknu velmi striktně, žádné poslání neexistuje. Nic jako poslání neexistuje.
jakmile, proč je to slovo nebezpečné? Protože jakmile se začnu pídit po tom, co je mé poslání, tak tím v sobě probouzím programy na potřebu obětovat se těm posláním. A když mi to nejde najít to poslání, když mám pocit, že se málo obětuju těm posláním, nebo tomu poslání, tak ve mně narůstá pocit viny. A v podstatě jakýkoliv způsob uchopení domnělého poslání ve mně vždycky nakonec bude vzbuzovat pocit viny. A to je něco, čemu se velmi potřebujeme vyhýbat. Vina, která vždycky navíc roztáčí kola křivdy a ublížení, je ta nejhorší energie, kterou teď na zemi máme. A je tím největším úkolem nás lidí se viny zbavit. Nezbaví nás jí někdo, protože nám ji nikdo jiný nevytvořil. My jsme si vinu vytvořili sami a je taky na nás, abychom se jí postupně zbavovali. Nemusíme to stihnout teď hned. A pro začátek v tom prvním kroku bohatě postačí, když si každý z nás bude pracovat se svými tématy viny. V podstatě je toho dost jako práce na celý život. Vnímání podstaty viny jako myšlenkového konstruktu lidského je velmi důležité. Je to téma, které určitě ode mě budete slýchat stále a velmi často. Jenom se nám k tomu mění různě úhel pohledu, kudy se na to můžeme podívat, jak u sebe, tak u druhých. Přicházejí nám i určité návody, jak s tím pracovat. Prozatím je stále nejúčinnějším nástrojem, jak zpracovávat vinu, odpuštění a smíření. Ve vesmíru nic jako vina neexistuje. Tím pádem tam není nutné odpuštění a neexistuje ani nic jako trest. To všechno máme tady na zemi, máme tady toho hodně, protože si to svojí myslí, svými myšlenkami vytváříme už velmi dlouho. Ta transformace mentálního těla, o které už jsem dneska hovořila, právě nám jako lidem umožňuje přemýšlet jinak a vymanit se z té domněnky viny. V tom, co se dneska ve světě děje, je to těžké, si řekneme. Ale ono to bylo vždycky stejné. To, co se dnes děje ve světě v rámci lidstva, je právě důsledkem toho, že lidé neustále hrají hru na viníky a oběti. A člověk, který se z toho vytáhne, tak je od toho jako osvobozen, ale paradoxně po nějaké době se začne cítit vinen, že se toho nezúčastňuje. Takže ono v dnešní době opravdu vnímat tu podstatu té neviny, té své vlastní, je dost náročné. Přesto jsme velmi silně vedeni k tomu, abychom se o to snažili a abychom na tom pracovali, každý sám u sebe. A ten kozoroh nám tady k tomu dává několik příležitostí. Znova vlastně připomenu, že jednou z těch důležitých energií, těch aspektů kozorožích je rozvážnost. Takže nám umožňuje s takovým odstupem vůči sobě samým se na sebe podívat a uvědomit si, třeba i zpětně, když se podívám, jak probíhalo tohle období v minulosti v mém životě, právě ta moje předsevzetí, která jsem tam dělala, jaké jsem si kladla cíle, jak jsem upínala pozornost ke svým cílům, jak mě potom vyhazovalo z rovnováhy to, že ty cíle jsou nenaplněné, jak se to dalo zpracovat tím, že jsem si uvědomila, že ty cíle byly založené na domněnkách, na očekávání, která byla nesplnitelná, ať už byla ta očekávání vůči mně samé nebo vůči druhým lidem. Tohle to se tam děje v našich životech a ten kozoroh nám dává možnost opravdu s tou rozvážností si od toho tak jako kousek poodstoupit, no, jako bychom vyšli sami ze sebe a velmi zdravě se na to podívali. Ambicioznost je v pořádku, pokud nebude vést k nadužívání yangu. To jsou slova, která mi tam teď jdou, jo. Vlastně nadužívání nebo doslova až zneužívání yangové energie je to, co vlastně pozorujeme v rámci lidstva i na úrovni jednotlivců v posledních tisících letech. To chybné uchopení yangové energie jako právě zaměření na cíl a výkon. Přičemž yang je konání tady a teď.
je to ten krok, který dělám v souvislosti s jinem. Ten jin je intuice. Já vím, co chci, vnímám své srdce a ten yang je to, že to dělám. Vím, co chci a dělám to. Je to jako, když kráčím levá, pravá, levá, pravá. Levá noha jde dopředu, to je vysunutí jinu. To znamená, vnímám své vedení, svoji intuici, co chci. A pravá noha jde dopředu, dělám ten krok. Levá, pravá, levá, pravá. To je vlastně ta yin-yangová rovnováha. To je samozřejmě především téma ryb. Tam se posuneme za pár měsíců. Ale ten kozoroh už nám tady ukládá, řekněme, tohle období nám samotným. Jsme tam dát takový úkol. Ne předsevzetí, ale takový úkol podívat se na svoji rovnováhu v rámci výkonu a návratnosti. Výkon a návratnosti. To znamená, jestli svůj vlastní yang, ten výkon, který dávám v tom životě, nezneužívám jako sama sebe, jestli nezneužívám sama sebe. Pořád jsme v období takzvané malé smrti, od v podstatě toho období štíra až do novoluní v Beranu, až do jarní rovnodennosti. A to znamená, že všechna tahle témata, o kterých mluvím, budu vztahovat především sama k sobě. Ne k druhým lidem, ne k vnějšímu světu, ale sama k sobě. Takže i tady se podívám na tu bilanci výkon, návratnost v rámci sebe sama. A to souvisí právě s těmi slovy cíl, a já k tomu přidám další slovo, a to je záměr. To, jakým způsobem žiju, se odvíjí od záměru, s jakým jsem dělala své rozhodnutí. Můj záměr ovlivňuje i to, čemu říkáme karma. To, s jakým záměrem jednám, konám, s jakým záměrem dělám věci, kroky, s jakým záměrem žiju, to se odráží v těch výsledcích, v těch karmických, energetických výsledcích v tomhletom životě. Je třeba, abychom důsledně rozlišovali cíl a záměr. A právě ten kozoroh nás může maličko víc tlačit v nás, ty programy. Najednou my tohle víme, cíl a záměr, o tom taky jsem už mluvila víckrát. Jo. A i když se nám to třeba daří a chápeme ten rozdíl, já se k tomu ještě vrátím za chviličku, tak v tom období kozoroha pozor, pozor, může tam vylézat zase ten náš program, který nás bude tlačit k tomu víc se opínat k tomu cíli. A jakmile se opnu k cíli, jedu v té závislosti na tom, že mám nějaký poslání a začnu ho hledat. A začnu to poslání hledat venku. Jo, protože, jak jsem říkala, jakmile začnu svoji mysl, tu programovou mysl, trápit výrazy, jako je poslání, ona, tak moje programy začnou hledat, kde a komu a čemu se můžu obětovat, abych naplnila poslání. Jo, já už jsem to už říkala, ale potřebuji to tady říct znova. Ten rozdíl v tom cíli a záměru je v tom, zase když to vemu úplně, úplně jednoduše, úplně základně, cíl leží v budoucnosti. Záměr je tady a teď. Cíl leží vždycky v budoucnosti. A život v budoucnosti je vždycky plný strachu. Když upínám pozornost k cíli, upínám mnoho pozornosti, to znamená posílám mnoho energie do své budoucnosti, ta ale neexistuje. To znamená, když upínám mnoho pozornosti ke svému cíli, žiju z velké části v budoucnosti, která není, a okrádám sebe samu o svoji přítomnost, o přítomný okamžik. To neznamená, že nemám žádné životní cíle, možná, ale to slovo cíl zaměním za slovo sen. Na sny přijde řada v období vodnáře, to vám mohu slíbit. Vodnář je vizionář a snílek. A práce se sny určitě k vodnáři patří, takže to nás čeká už brzo. Takže ten kozoroh nám tam umožňuje, jak už jsem říkala, podívat se na to s odstupem a víc si uvědomovat i v naší hmotné rovině, v našem hmotném životě, jaký je rozdíl mezi cílem a záměrem. Zpátky k tomu záměru. Záměr, jak jsem říkala, je tady a teď. Všechno, co dělám, co říkám, jak konám, je vedeno z mé strany, z mé energie s nějakým záměrem. Ten znám jenom já. Nemusí být pro ostatní lidi viditelný, nemusí být pochopitelný, není ani nutné ho vysvětlovat.
Ono to někdy ani nejde úplně vysvětlit, když se někdy do toho vlastně tak trošku jako zamotáme, protože my často děláme něco s nějakým záměrem, ten záměr známe a druzí lidé naproti nám vnímají to, co děláme, ale jinak. A teď nám to třeba začnou vyčítat nebo s námi nějakým způsobem nám nějak jako rozporovat. A my máme tu potřebu vysvětlit jim náš záměr. A ono, všichni bychom tohle určitě v životě zkusili a zažili. Takže víme, že to není úplně možné, že to vysvětlení toho niterného záměru, který tam máme, je dost často nepřenosný. Proto není úplně nutné se o to snažit. To, jaký máte záměr, s jakým záměrem jednáte a konáte, má velký význam pro vás, pro energetický výsledek dějů, které se dějí ve vašem životě a pro to, čemu říkáme karma, pro vaši karmu. Tu karmu vlastně vytváří a zabarvuje ten záměr. Čili celé tohle období nám, to vlastně vyžadujeme my sami po sobě, jak jsem říkala, ale to období nám umožňuje tohle to si hlouběji uvědomovat, rozdíl mezi cílem a záměrem. Nerezignovat na své sny, ale neklást si konkrétní cíle. Protože ono taky, jakmile si tam položíme ten konkrétní cíl, okamžitě nám tam k tomu naskakuje potřeba vědět, jak ho dosáhneme. A to jak, je něco, co už vlastně k tomu intuitivnímu žití, řekněme, nepatří. Jakmile se začneme zaobírat tím, jak se to stane, okrádáme sami sebe o možnost překvapení, nějakých vyšších zásahů a snažíme se ta řešení vymyslet naším rozumem, který má ale velmi omezené možnosti. Náš rozum dokáže vymyslet jenom taková řešení, která vycházejí z mé kognitivní znalosti. To znamená moje inteligence, moje vzdělání, to, co jsem v životě viděla, slyšela, zažila, přečetla. Tím je naplněný můj rozum a to znamená, že takové možnosti mi můj rozum dává, abych pomocí něj našla řešení, jak dosáhnout daného cíle. Čili když já si uvědomuju, že mám nějaký sen, dejme tomu cíl, ale pouze k němu otevírám svoji cestu a umožňuji sobě samé přijímat všechny možnosti života, všechny možnosti vesmíru, kterými se mohou věci stát, tak nemusím se upínat k tomu jak. Protože to jak je zase v budoucnosti. Když se zaměřím na tu přítomnost, na ten záměr, s kterým dělám věci teď, také mohu snáze uvidět konkrétní kroky, které mohu pro to naplnění toho snu, potažmo cíle, udělat teď v tuhle chvíli. A někdy tam může skutečně být to, že teď nemohu udělat nic. Pokud pro ten svůj sen nebo cíl v daný okamžik nemohu udělat nic, pak je potřeba podívat se, co v danou chvíli udělat mohu. A tady přichází právě ta potřeba toho smíření, protože, a známe to velmi dobře, že abychom byli v klidu, v té vnitřní harmonii, potřebujeme se naučit smířit se s tím, že někdy něco nemáme a někdy něco prostě nejde. A že když to nejde, tak to nemá jít, což ovšem neznamená, že nejde nic. Pokud mi nejde udělat žádný konkrétní krok tady a teď k mému cíli, pak je určitě možné udělat něco jiného. Krok směrem někam jinam, k něčemu jinému. Prostě dělat něco jiného. Tohle jako je věčné téma. Smíření se s tím, že něco nemám a že to není možné. A uklidnit se a zacílit pozornost na to, co mám a co je možné v danou chvíli. Ono to v podstatě ani jinak nejde. Ale hodně lidí tohle neví, že to jde a trápí se a jsou zmítáni strachy a vztekem a spoustou agrese, když nemají to, co nemají a to, co chtějí. Mluvila jsem o novoluní, které bude tedy v období Kozoroha 23.12. a které nám rozběhne tu kozoroží energii. A ještě jsem nemluvila o úplňku, který bude probíhat v tom období Kozoroha. V období Kozoroha nás čeká úplněk energii račí, protože se nalézáme na ose Kozoroh rak. Velmi zajímavá zvířátka, no, když si je představíte v reálu proti sobě, tak je to, myslím si, docela zajímavá představa, na jaké ose jakých energií se nacházíme. Ten úplněk bude 7. ledna v
7 minut po půlnoci. Nám začíná sedmičkový rok. A hned první úplněk bude 7. dne v měsíci 7 minut po půlnoci. Docela mě to pobavilo, přestože opravdu ve skutečnosti ten sedmičkový rok se rozběhne naplno až s jarní rovnodenností. A do té doby nám ten letošní šestkový rok a sedmičkový rok vytvářejí takovou zvláštní melanž, takovou směs energií třináctkové. Ta směs tam vzniká proto, že energeticky ten nový rok opravdu začíná až v březnu, ale mentálně, tak jak my upínáme pozornost i k těm číslům, která nevytvářejí tu energii, ale jsou nástrojem k přečtení té energie, tak mentálně my se už budeme pohybovat v úrovni té trojky na konci. Takže vlastně smíchá se energie kolektivní lidské mysli, která upíná pozornost, ne úplně všichni lidé na Zemi používají stejnou časomíru. Takže ne pro všechny lidi na Zemi je rok 23, ale to nevadí. Je nás hodně, nás, kteří budeme upínat pozornost k roku 23 a psát ho denně, jo, tak to píšeme, ruka, oko, spousta pozornosti, ale skutečně jakoby v plné síle se ty nové energie rozbíhají potom až v březnu. A i vlastně to je jeden z důvodů, to je vlastně ten hlavní důvod, proč vzniká vždycky v tom období taková ta směs energií toho starého a nového. Já jsem ještě řekla, to ještě to mám potřebu teď dovysvětlit, tam vnímám nějakou potřebu na druhé straně. Ten rok, když řekneme, že je rok sedmičkový, tak to znamená, že bude mít určité aspekty, určité vlastnosti, v té energii budou dostupné určité vlastnosti, řekněme, které nese sedmička. Respektive, které my vnímáme tak, že můžeme zapsat číslem 7. Ale nevytváří je ta sedmička. Ten rok není sedmičkový, protože my si myslíme, že tam je sedmička. Ten rok je nějaký a byl by takový stejně. Ale my jsme si vytvořili numerický systém, který používáme jako nástroj k přečtení té energie. Jo? Takže není sedmičkový rok proto, že bude rok 2023, ale nám pomáhá to číslo 223 přečíst, jaké energie jsou nám během tohoto období dostupné. Přičemž, jak už jsem říkala, tam se nám úplně nepřekrývá rok kalendářní s tou skutečnou energií, která se proměňuje až v tom březnu, v té jarní rovnodennosti. To je stejné i s vaším životním číslem. Vy nemáte životní číslo 7, protože jste narozený 5.5.1959. Ne. Jste narození 5.5.1959, protože vaše duše má takový obsah, že potřebovala nést fyzické tělo s vibrací vláken DNA, které se vyjadřují sedmičkou. Je ta příčina souvislosti obráceně. U toho roku je to také tak. No. A čísla nám umožňují, ten numerický systém nám umožňuje přečíst si ty energie. Čísla jsou pro nás nástroj, který jsme si mentálně vytvořili, abychom mohli si přiblížit do rozumových úrovní energie, které vnímáme kolem sebe. A ten rok by tu byl, i kdybychom si to neuměli přečíst. Kdybychom neměli čísla, která máme, přečetli bychom si to přes jiné nástroje a pak bychom tomu roku neříkali sedmičkový, ale nějak jinak, protože ten nástroj by byl jiný. Jo? Ta sedmička nevytváří tu vibraci, ale ta vibrace je čitelná přes tu sedmičku. Na mě ještě potřebu doplnit. Je zajímavé, že v tom roce 2023 budeme mít 2 úplňky v raku. Ne tedy za sebou, jak se to stalo taky před několika lety, kdy jsme měli 2 úplňky ve vodnáři, ale ten druhý úplněk v raku bude na konci roku 23, 27. prosince. Čili vlastně bude ukončovat energii zimního slunovratu v roce 23. To myslím si, že bude velmi zajímavé, protože rak je hluboká voda. Velmi hluboká voda. Je hodně emoční. A bude nám tady přinášet témata spojení s rodinou, s přáteli, jako určité životní pilíře. Takže ty dny kolem toho 7. ledna mohou se spojit s tou kozoroží energií, to znamená s tou ambicí, cílevědomostí, s tím hodnocením yangu, aby nebyl nadhodnocován, nebo takový přepálený yang. A znova mi tam jdou ta slova podívat se na to, jak to máme v životě v rámci teda výkon, návratnost.
A během toho úplňku se nám tohle hodně může promítnout do mezilidských vztahů. To znamená, jakým způsobem vrháme energii vůči ostatním lidem a zřejmě teda úplně těm nejbližším, to znamená rodina a přátelé. A jak se nám to vrací. To určitě není poprvé, i v tom letošním roce, potom v roce příštím, kdy se nám tady tahleta témata takhle potkávají. Jak jsem říkala, pořád jsme v období takzvané malé smrti, to znamená, všechna ta témata by se měla stahovat a je dobré, abychom je vztahovali především sami k sobě, ale během toho úplňku vraku se tam může to jako, tak jako vyvalit ven. To znamená, může to být viditelnější, hmatatelnější v tom vnějším světě, v těch vztahových oblastech. Takže je tam docela jako dobrá doba, řekla bych, na to podívat se na tom, jakým způsobem dáváte ten výkon, tu vlastní yangovou energii, tu výkonnou energii směrem k lidem ve vaší rodině a vašim přátelům a jaká je tam návratnost. Ono tohle období je takové pomalé i v energiích fyzického těla, takže můžeme být unavenější, potřebujeme více odpočinku, ta regenerace je tam důležitá, i taková ta regenerace toho třeba z metabolického systému a tak. To je jako dobré období na to. A přesto je ale potřeba, abychom se hýbali. To teda rozhodně ano, naše tělo potřebuje pohyb, aby uvolňovalo energii nashromážděnou v mitochondriích. To platí pořád, to už jako nezmizí. A nicméně tam, kde upínáte energii, to řeknu ještě jinak, kde věnujete čas. Jakým způsobem můžu změřit ten výdej a příjem energie, ten výkon a návratnost, je v podobě času. To se tady mi zde jedna zajímavost taková, protože když to řeším s lidma na terapiích, tak dost často řešíme, proč jsou unavení. Jak je to možné, že jsou tak unavení, když jako nevnímají tam žádný reálný důvod. A ono to je spojeno i s tím záměrem. Protože mi říkají, co dělají jako během toho dne nebo během života, jakým způsobem vnímají návratnost, energie, kterou do těch činností dávají. A potom dojdeme k nějaké činnosti, která tam v tom životě je. A ten člověk mi řekne, no to ale jako dobrý, tam já nemusím tu návratnost mít, to já dělám ve volném čase. A tady se rozsvítí vykřičník, protože žádný volný čas neexistuje. Všechen čas, který vám byl dán pro tento váš jeden život, je váš. Každá vteřina patří vám. A všechno, čemu věnujete svůj čas, každý člověk, každá událost, tak se vám to musí nějak vracet. Pokud něčemu nebo někomu věnujete svůj čas, věnujete tomu svoji energii. Váš čas je vaše energie. A všechno, čemu věnujete svůj čas, tomu věnujete energii. Ještě když tam upínáte hodně pozornosti, to znamená hodně té mentální energie, tak to sílí. To znamená, že ta návratnost tady je velmi důležitá. Pokud tam ta návratnost není, tak se vyčerpáváte. Vyčerpáváte svůj čas a tím i svoji energii. Někdy to nemusí nutně znamenat, že je potřeba přestat dělat tu činnost, ale změnit záměr, s jakým ji děláte. A tady to krásně právě je vidět na tom, co to znamená pomáhat druhým. Když někomu pomáháte, zvažte záměr, s jakým to děláte. A ten záměr, který je tam relevantní, ten, který vám přináší energii zpátky, je ten, že to děláte kvůli sobě. To znamená, že to děláte, protože vás to třeba učí, že vás to těší, že vám to pomáhá růst, ale vědomě víte, že to děláte právě proto. Když jdete někomu někam pomáhat, pomáháte tam proto, že se vy sami na tom něco učíte. Rozšiřuje vám to obzory, těší vás to, pomáhá to k vašemu růstu. To, čemu máme věnovat velkou pozornost, je právě náš osobní růst během celého toho období, jak tomu říkám, malé smrti. A tam, kde plýtváte svým časem a věnujete svůj čas a svou energii druhým proto, že to oni bez vás nezvládnou, já jim musím pomoct, oni to beze mě nezvládnou. To není dobrý záměr. Tady vlastně to je absolutní plýtvání energií, které navíc, vlastně to je něco, čemu se říká dokonce temný záměr. Když pomáhám druhým s tímto záměrem
a ještě si to vědomě říkám, já jim musím pomoct, oni to beze mě nezvládnou, tak těm druhým lidem vytvářím na sobě závislost a tím jimi manipuluju a ovládám je. Já tam ztrácím energii, absolutně se vyčerpávám. Ještě si tam říkám, to musím, jo, takže automaticky a dobrovolně přebírám roli oběti. Ale navíc těm druhým lidem neumožňuju, aby prožívali to, co si prožít potřebují. A možná, že to, co si potřebují prožít, je právě to, že to nezvládnou. Že prostě trošku upadnou, budou nuceni vystoupit ze své komfortní zóny a hledat řešení sami. Tohle může pro někoho znít drsně, ale tak to je. Vemte si zpětně svůj život. Co vás dovedlo na cestu, na které jste? A pravdivě si řekněte, vystoupili jste vy ze své komfortní zóny po dobrém? Ne. Po dobrém to neuděláme a ani my jako lidstvo to po dobrém neuděláme. I proto se dějí věci, které se dějí a které se nám moc nelíbí na té kolektivní úrovni, jako ve společnosti, v lidstvu. Protože i lidstvo je potřeba, aby vystoupilo z komfortní zóny a stejně tak jako jednotlivec, ani lidstvo to po dobrém neudělá. S tím je asi dobré se smířit. Nemá smysl se tím trápit. Takže tam je další takový návod, řekněme, úhel, kterým je možné se na sebe, na svoje vztahy, na ty nejbližší vztahy podívat a velmi zdravě sami sobě přiznat, s jakým záměrem vstupujeme do těch vztahů, s jakým záměrem tam vrháme svoji energii, svůj výkon, svoji pozornost a jestli se nám to skutečně nějakým způsobem vrací nebo ne. Když si prostě pravdivě přiznáme, že se nám to opravdu jako nevrací, tak to může mít spoustu důvodů a taky různá řešení, ale velmi důležité je si to přiznat. Úplně v klidu si říct pravdu, ano, vím, že tady v té oblasti s tímhle konkrétním člověkem, s touhle konkrétní situací nejsem v rovnováze, možná to teď jinak neumím, ale je dobrý, že to vím. Protože když to vím, můžu se rozhodnout, jestli to chci změnit a ve chvíli, kdy to chci změnit, to změnit mohu. Že tam jiné pravidlo neplatí, když chci, tak mohu. Ale neznamená to, že vždycky musím dojít k tomu, že to změnit chci. Zejména u maminek, když máme malinký děti, tak tam prostě vím, že ta potřeba toho dítěte je nad mojí potřebou a že tam ta rovnováha není. Ale řeknu si, ano, já jsem teď především máma a energie a potřeby mého dítěte jsou nad mými. Ale pozor, to platí u dětí do 4 let. pak už bychom si tu energii měli postupně brát zpátky. A od těch 12 let už by tam měla být oddělená. Jo? To nesouvisí s láskou k těm dětem, ale s těmi hranicemi, které je potřeba posouvat. I tohle je téma, které se nám během kozoroha a zejména v tom období úplníku v raku může zviditelnit, trošku ozvat. Tak jak to u raka bývá, tak se to může ozvat emočně dost silně, takže to tomu může třeba trošku zabolet a přes tu vnitřní bolest si to můžeme uvědomit. Kde třeba tu energii ztrácíme, kde to trošku přeháníme, a nebo naopak, kde to třeba někdo přehání vůči nám, kde přijímáme pomoc od někoho, kdo tam jede s tímhle záměrem, že nám musí pomoct, protože my to bez něj nezvládneme. A tak nám vlastně vytváří závislost na sobě. A zase není to o tom, že to nutně musím zrušit. Je dobrý si to uvědomit a uvědomit si, jestli to chci, nebo to nechci. A pokud to nechci, tak to mohu změnit. A to je pořád dokola. Tak, já myslím, že jsem vyčerpala všechna témata, která jsem měla v plánu, jestli lze hovořit o plánech, zmínit. A na závěr se jako vždycky ještě společně podíváme do tarotu, co tam můžeme vědět o letošním a příštěročním, hezký slovo, období kozoroha, kde se nám teda ten letopočet zlomí určitým způsobem. A na 4 mečů, a to je mentální klid, to je odpočinek. Mentální odpočinek, takže opravdu máme nechat tu mysl velmi klidnou, máme se snažit o to odpočinout si mentálně od těch cílů, od toho tlaku, to někam dotáhnout, být nejlepší, být první v cíli. Ale
zase, proč se nám to tady objevuje? Protože na nás tyhle naše programy opravdu v tom kozorožním období mohou zatlačit. Jo? Ale když to vím, vím, co se to tam ve mně ozývá a proč. Samozřejmě, pokud máte nějakou ještě kozoroží energii ve svém nastavení, tak to může být o to silnější. Určitě kozoroží to mohou pociťovat silněji a mohou to pociťovat velmi silně ti z vás, kteří máte kozoroha v ascendentu, případně máte lunu v kozorohu. Protože tam se ta kozoroží země může protlačit do emocí. Jo? Takže tady ještě přišlo pro některé z vás, tam může tohle objevit. Takže máme si udržovat mentální klid. Vidíte, že ty meče, které tam jsou, jsou soustředěné do toho středu, takže máme opravdu svoje myšlenky, pozornost, tu mentální pozornost věnovat sobě, svému středu. Být v sobě. Ta témata, která se nám tady nabízejí a objevují, vnímat vůči sobě samému. To tady vnímám velmi důležité se připomenout. Tak. Nevěnovat se minulosti. Pozor na minulost. Já jsem říkala, že si tam můžeme velmi zdravě podívat na to, jak jsme žili tahle období v minulosti a srovnat si to, jenom se tam podívat z toho důvodu, abychom si uvědomovali, jak jsme teď jiní, jak je svět jiný. Jsou opravdu, ty energie se proměňují. A nehledat, to mi tam jde, nehledat v té minulosti nic, o co bychom se mohli opřít. Ano? Totiž ten kozoroh může tady u některých, a to už vnímám jako, že to není obecný, ale u někoho může ten kozoroh vyvolat velkou nejistotu, když máte dojem, že se nemáte o co pevně opřít, že nemáte kotvu. Pak je dobré se podívat opravdu přímo pod svoje nohy a nedívat se daleko od sebe a uvědomit si, že tu kotvu máte, že ji máte ve svém středu. Jo. Takže ve chvíli, kdy se tam bude zdát taková vystředěnost a bude vás to tahat, zejména směrem k minulosti, k minulým nezdarům, k tomu, co považujete ve své minulosti za nedokonalé, no. Tak pozor, tam sam leží iluze. Jo, tam leží iluze, které mohou být pro naši mysl v této době velmi toxické. Víte, jak tam tekutina v těch pohárech je taková nepěkná zelená, to je fuj toxický odpad. Jo? A to leží v naší minulosti. To jsou ty vzorce. To jsou ty vzorce, které nás táhnou k těm cílům a k tomu zneužití toho yangu. Ty jsou pro nás teď, jak jsem říkala, to jsou až nebezpečná slova, vysoce toxická energie pro nás. Nejvíc otravujeme sebe sami sebou, svými myšlenkami. Tak pozor na vlastní toxicitu. To je to, co mi sem jde. A ještě bude jedna. Ještě bude jedna. V klidu. Nechat věci, které teď řešit nelze, nechte odložené. Opravdu, když ten kozorok tam bude tlačit vaše vlastní ambice a kariérní záležitosti a ono to teď fakt nejde, tak to v klidu nechte. Přijde zážeh. Přijde velký zážeh. Po období kozoroha tady budeme mít vodnáře. Ideální energii na to vystavět si tam určité zámky, které nemusí zůstat vzdušnými. Ryby nám to srovnají yin-yangově, to znamená opravdu, co chci a mám energii to dělat a pak přijde berance se zážehem. Neznamená to, že nemůžeme teď dělat nic, ale opravdu možná ty velké cíle, velké plány, které sami v sobě vnímáme, že leží hodně daleko před námi, máme se teď uklidnit v tom, že v těchto dané dny možná nevnímáme ve svém konkrétním životě žádný krok, který je možný udělat. Pokud ano, dělejme ho. To určitě je možné dělat kdykoliv, ale pokud ne, nechme to v klidu viset. Ten viselec zase ukazuje na to, že je důležité, dobré a zdravé někdy věci odložit, věnovat se tomu, co teď mám a mohu, změnit úhel pohledu. Když mě trápí, že něco nemám a nemohu, otočím se hlavou dolů, abych se podívala na to, co mám a mohu. A to už jsem říkala dneska několikrát a máme to tady i v téhle kartě. Jo. Všechny ty karty jsou takové velmi, velmi klidné, takové trošku až jako v těch barvách studené, protože jsme konec konců v zimním období, kdy opravdu máme zpomalit. Máme být mentálně v klidu, věnovat se především sobě, svému rozvoji, svému růstu a tomu, jestli se naše energie a náš čas, který upínáme směrem ven ze sebe, nám vrací. Tolik tedy k období kozoroha. Přeji vám všem krásné následující dny.
pokud možno klidné a hluboké dny zimního slunovratu, kdy máme možnost cítit lásku v sobě a dělit se o ní s Gájou, s naší matkou. A až budeme blíže tomu dalšímu období, období vodnáře, budu se těšit znovu na viděnou.